Zakázané polní. Okay.
Neskuňte! Thank you.
Taky! Zakázané uvolnění. Thank you.
Čas 13.03. Pro týmu HC Hnídek Ústek předěl hráč s číslem 16 Jan Ostřížek, asistence hráč s číslem 17 Vašek 12. Stav utkání 1-0. Čas 13.51. Gol týmu HC Hnídek Ústek střelil hráč s číslem 16 Jan Ostřížek, asistence hráč s číslem 8 Adam Krpec a hráč s číslem 17 Vašek 12. Stav utkání 2-0.
Čas 16.40 pro týmu HC Frýdek Místek přelil hráč číslem 17 Vašek Vanár, asistence hráč číslem 16 Jan Ostřížek. Stav utkání 3-0. Ježí poslední minuta první třetiny.